Jsme zpět u další přednášky. Tentokrát nás čekají kluci z Wave Vision, kteří vyrobili knihovny pro nete. V čem vám můžu usnadnit práci? Jaké koncepty vnáší do nete aplikací a co bylo inspirací k jejich tvorbě? Představí vám komponentový přístup k vytváření UI Webpack Adapter, registrování DI služeb pomocí anotací, testování prezenterů a DI služeb pomocí PHP Unit. Kluci, ahoj. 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 Tak já vám předávám slovo. Díky moc. Takže ještě jednou ahoj, já vás všechny zdravím. Já jsem Vítek, společně se mnou je tu můj kolega Kuba. Oba působíme jako seniorní vývojáři ve firmě Wave Vision. Pod jejímž jménem jsme začali open sourceovat některé knihovny pro, mimo jiné pro Nete Framework. Začali jsme open sourceovat z toho důvodu, že si myslíme, že můžou pomoct i ostatním vývojářům. Všechny můžete najít na našem GitHubu, tady můžete na prvním slajdu mojí prezentace nebo naší prezentace vidět ten odkaz github.com wavevision. A my jsme vybrali těchto těch pět knihoven, který vám teďka trošku blíže představíme, k čemu se používají a jak vám můžou teda v projektech pomoct. Začneme naší knihovnou, kterou jsme nazvali DI Service Annotation, a já teďka předám slovo Kubovi, který vám ji představí. Tak, díky za uvedení. Takže já si tady nasdílím přednášku. Tak, teďka bych měl být vidět. Takže DI Service Annotation. Tady s myšlenkou registrovat služby pomocí anotací už jsme si pohrávali docela dlouho. Bohužel většinou to jakoby skončilo nějakým nezdarem, nebo zjistili jsme, že je to moc složitý a že to dělat nebudeme. Ale každopádně proč, nebo všechny tady tyhle ty knihovny, které tady máme, začínaly nějakým problémem. Tady v tomhle případě to byl problém toho, že se nám nezdálo a otravovalo nás vždycky přijít někde, kde definujeme modely, psát modely, vylíst z těch modelů, jít do konfigu, tam službu registrovat, vracet se do modelu a opakovat do zblbnutí v podstatě. Takže jsme si řekli, že tohle dělat nechcem, tak jsme hledali nějaké řešení. První naivní řešení bylo říct si OK, uděláme si nějakou DI extenzi a ta DI extenze projde nějaký ten náš file systém a ty služby zaregistruje, což jako se ukázalo jako funkční řešení, bohužel na větších projektech to bylo úplně k ničemu, protože to bylo extrémně pomalý. Tady tohleto řešení jsme viděli i na GitHubu od ostatních lidí, to jsme zkoušeli, více mi to fungovalo, ale nebylo to jako úplně to, co bychom potřebovali. Takže jsme šli jinou cestou a ta cesta byla tak, že jsme sice použili anotace, ale ve chvíli, kdy se ta anotace vytvoří, tak je potřeba pustit nějaký command line příkaz, který ty anotace nazbírá a vytvoří z nich config, který si potom inkludneme do naší aplikace a můžeme v podstatě pracovat furt v těch modelech nebo v těch službách a nemusíme odbíhat do konfigu. Tady s tímhletím CLI komandem přišel takový jako nápad generování kódu, samozřejmě v některých jazycích se to dělá naprosto běžně, my jsme to zatím jako nedělali, ale v podstatě jsme dospěli k tomu, že se nám hodí dělat tři věci. První je nějaká inject traita, která dělá to, že v podstatě odstraňuje problém obrovského konstruktoru v jakýkoliv PHP třídě. Určitě to někdy každý viděl, většina lidí se to podle mě snaží nedělat, ale občas k tomu dojde, že máte PHP třídu, ta má v sobě 7 nějakých závislostí, otevřete to a vyskočí na vás konstruktor a nějaký třídní properties. Tohle to není moc hezký, protože když se člověk otevře tu službu, tak chce vidět, co dělá, nechce vidět konstruktor. Tak jsme si řekli, dobrý, ten konstruktor je moc velký, tak ho zmenšíme. A zmenšili jsme ho pomocí té inject traity, která ty služby předává přes metodu inject. Je to v podstatě to samé, jako když si v prezentu dáte anotaci inject, nebo na kontrole si zapnete inject a potom můžete injectovat ty jednotlivé ostatní služby. Další věc, co jsme začali generovat, jsou faktorky na komponenty. Že v DI containeru nejde registrovat
víc služeb se stejným předkem, tak je potřeba faktorka. Ta faktorka je vždycky úplně stejná a není potřeba ji psát, takže jsme ji generovali tady pomocí té anotace. A poslední věc, k tomu se Vítek dostane v další části tady této přednášky, jsou komponenty. Psát pokaždý, když vytvářím nějakou komponentu, create komponent, název komponenty, se nám nechtělo, tak jsme to začali generovat. Všechno to potom bude v exemplech. Ukážu vám i, jak se s tím používá, jak se s tím pracuje. Bohužel tady to využití těch trade k předávání těch služeb přišlo s jedním problémem, a to je ve chvíli, kdy máme v třídě neexistující trade, tak ta třída vůbec nejde načíst a spadne to fatal errorem. Což jsme zatím provizorně vyřešili nějakým validátorem, že ta třída předtím, než se načte, tak je zvalidovaná, aby ve chvíli, kdy mám ten systém jako v úzovkách rozkopaný, tak aby se mohl pracovat na jiných částech, které rozkopané nejsou, a ty servisy se mi registrovaly. A já asi rovnou přeskočím k exemplu. Tak. Tady mám úplně základní ještě kameru. Úplně základní nete web project, v podstatě dáte composer create nete web project a tohle vám vyskočí. Jediný, co jsem si tady dopředu připravil, je jiný autoload. Nepoužíváme robotloader, používáme PSR 4 autoloading a už jsem si tady nastavil náš coding standard, který je jedna z knihoven, který využíváme, je to víceméně postavený na jakoby cizích standardech, ale jsou tam nějaké dodatečné úpravy, které vyhovují nám. Tak. První co, teda když chci udělat nějaký model, tak si tady udělám složku models. Tady si dám a to bude ten můj pokusný model, který není vůbec důležitý, co dělá. Je v podstatě jenom jakoby, se na něm budu snažit demonstrovat, jak ta naše věc funguje. Tak. Teďka, kdybych to dělal, jak jsme to dělali dřív, tak teďka půjdu do konfigu. V konfigu si vytvořím services, nebo si už v existující konfigu vytvořím services a tam si tady tenhle ten model zaregistruju a potom si ho někde injectnu a nebo si ho pošlu přes konstruktor. To tady dělat nebudeme. Teďka použijeme ten DI service annotation, což první věc si to musíme natáhnout. Requirujeme to do devu pouze a Wavision DI service annotation. Tak. Mezi tím, co původně jsme chtěli použít na jakoby spouštění toho komandu nějaký contribute konzole nebo symfony konzole, což jsme si záhy uvědomili, že je nesmysl, protože ve chvíli, kdy děláme DI container, tak ten DI container nemáme k dispozici, takže k tomu je potřeba separátní PHP soubor. Když si tady teďka vytvořím. A ten nedělá žádnou složitost. Jediné, co on dělá, je, že requirene nějaký soubor, který nám autoloaduje. V tomhle případě to je vendor autoload. Kdybychom použili robotloader, tak ještě tady musíme dát robotloader. A použijeme dvě třídy. Jedna se jmenuje runner. Runner spouští jednotlivý konfigurace, který my si můžeme nastavit. Tak, máme runner, má jednu metodu a tam můžeme dát libovolný počet konfigurací. Pokud, nebo takhle, základní parametry té konfigurace jsou dva. Je to zdrojová složka, ze které se ty služby mají brát, a výstupní neon soubor. To jsou dva jediný povinný parametry. Ostatní konfigurační možnosti je možný si prohlídnout přímo tady v tomhletom repozitáři v nějakém readmíčku. Do toho teďka nebudu úplně dopodrobna zabíhat, ale zajímá nás teda složka up,
a zajímá nás ten výstupní soubor. Výstupní soubor je config, ještě teda se ve složce up. A pojmenujeme si to třeba services. Tak. A teďka, když to pustím, tak se nestane vůbec nic. Protože já jsem ještě si neřekl, že tady tato naše služba je služba, kterou tady tenhle ten komand má brát a registrovat. A to udělám v podstatě takhle jenom. A teďka ten komand pustím znova. A tady už vidím, že mi to tu službu našlo a vytvořila mi takovýhle soubor, který já si inkludnu. A teďka bych tu službu tam měl jakoby v tom DI kontejneru mít. Kdybych ji chtěl použít tady v prezentru, tak v podstatě můžu použít inject, nebo můžu použít, ne v případě prezentru, ale v případě nějaký jiný služby, můžu použít konstruktor. Tady ještě nebudu dělat nic, jenom tady připravím akci. A já nechci, abych tady měl spoustu závislostí, tak použiju ten inject, o kterém jsem tady mluvil na začátku, a ten udělám tak, že si tady řeknu, že chci vygenerovat inject. A pustím ten command znova a ten inject se mi vytvoří. Všechny tady tyhle ty generované věci mají vlastní přetížitelné šablony. Když by to člověk potřeboval jinak, tak si to může libovolně upravit. V podstatě do té šablony obdrží nějaký parametry o tom modelu, což je víceméně class name a cesta, případně nějaký namespace, a z toho si už může vygenerovat, co bude chtít. Takže teďka to mám připravený. Můžu v presenteru udělat use inject meaning of life a teďka jediný, co tady udělám, je napíšu dobře, přidám to do templatey a text a to je víceméně všechno. Teďka, kdybych to pustil, tak se nám to vyrendruje, můžu to tady zkusit nazdílet. V dalším ještě teda Vítek bude mít nějaký další knihovny, vám bude ukazovat, ale potom se dostaneme zase zpátky tady k tomuhle projektu, kde vám ještě ukážu, jak se tady tohleto otestuje, aniž bych odevíral browser. Takže já předávám slovo Vítkovi. Vítku? OK, jsem tady, jasně. Tak, díky moc za uvedení týhletý knihovny, se kterou budeme teďka ještě chviličku pracovat. Nicméně řekneme si něco o další knihovně, kterou můžete na našem GitHubu najít. Je to knihovna, kterou jsme nazvali Props Control. A v základu tahleta knihovna vám může pomoct s vytvářením, dá se říct, chytrých UI komponent. Co bylo vlastně takovou motivací a zároveň inspirací, tak to je vlastně náš jako přístup k tomu, jak jsme začali stavět jednotlivý projekty, kdy jsme začali hodně upřednostňovat ten opravdu jako komponentový přístup při stavění UI, že prostě každý ten dělící článek nebo každý ten stavební prvek toho UI je vlastně samostatná komponenta. Já osobně, protože hodně dělám i frontend, tak jsem značnou inspiraci převzal i z knihoven, jako je React, se kterým pracuji hodně. A myslím si, že některé věci, které vlastně k tom komponentovém přístupu v těchto knihovnách fungují, se dají pomocí téhleté knihovny přenést i do Nete. Ta knihovna vlastně poskytuje nějakou základní abstraktní kontrolu, kterou vlastně si můžete podědit a vytvářet nad ní vlastně jednoduchý stavební bloky toho vašeho UI. Nese sebou nějaký základní helpery, které určitě v projektech jsou užitečný. Jednak to jsou vlastně helpery pro vytváření CSS-kových class names. Defaultně teda se vytváří hlavně
BEM metodologií, to znamená, jsou to nějaký BEM CSS komponenty, jsou tam i helpery pro jednoduché vytváření style atributů, pokud potřebujete vyloženě inlineově vlastně uspůsobit styl té komponenty, jsou tam nějaký základní prop types a zároveň ta komponenta si umí automaticky přiřadit laté templateu, kterou má renderovat. Nějaký principy, se kterými tam pracujeme a vlastně nějaký funkcionality. Ty props, který si definujete, tak definujete, respektive definují se a validují se pomocí NetSchema, což je super knihovna, kterou jsme začali hodně využívat. Ty zvalidovaný props, který vlastně potom, co se zprocesují při renderování té komponenty, tak jsou immutable, to znamená, nemůžete vlastně si potom ten zvalidovaný objekt těch props nějakým stylem rozbít, upravovat ho tak, aby vlastně vám tam vznikly nějaké nekonzistence. Kdybych měl vypíchnout nějaké ještě přidané hodnoty té props control, tak určitě znáte, všichni znete z presenterů metody jako například before render, takže i tuhle tu metodu mají ty props control implementovanou, to znamená, vy si můžete říct, že předtím, než se ta komponenta vyrendruje, tak se má něco konkrétního stát. Zároveň je možný ty before render vlastně ovlivňovat, respektive přidávat z nějaký nadřazený kontroly nebo z presenterů pomocí callbacků, to znamená, vy nějakou třeba nadřazenou container komponentou můžete říct, že před vyrenderováním té podřazené komponenty se má ještě něco stát. Zároveň všechny ty props kontroly mají už implementovanou nějakou defaultní render metodu, kterou všichni znáte potom, jak se používá v laté templatech, takže zavoláte control a název komponenty a zároveň mají implementovaný i renderování do stringu a do nete utils HTML objektu, který se nám ukázal jako docela dobrý nástroj, když potřebujete různě právě jako renderovat třeba jednu komponentu uvnitř jiný komponenty. To znamená, v podstatě vy si vyrendrujete do toho HTML objektu jednu nějakou komponentu a vykreslí třeba nějaká nadřazená. Já vám teďka ukážu vlastně jednoduchou ukázku toho, jak taková komponenta může vypadat. Máme tady připravený jednoduchý ukázkový projekt. A mám tady například komponentu text. A když se do ní koukneme, tak je to vlastně úplně takhle jako jednoduchá komponenta, která v sobě nemá žádnou zázračnou logiku, v podstatě jenom definuje třídu, ze který se berou ty její props. Ta třída vypadá potom nějak takhle. Pomocí konstanci vydefinuju názvy těch props a potom vlastně je tady povinná implementace metody define, která mě vrátí vlastně to schéma těch props, se kterými potom ta komponenta pracuje. Já teďka ještě bych tady asi ukázal, jak vyloženě se jedna taková komponenta vytváří. Tak, vytvoříme si tady, Tak. Vytvoříme si tady třeba úplně jednoduchou komponentu, která bude vykreslovat nějaký flash message. Tak začneme tou základní komponentou flash message. Bych teda mohl použít tuhletu chytrou UI komponentu, tak si podědím tu třídu props control. Tak, já v tuhletu chvíli musím teda implementovat tuhletu metodu get props class, nicméně já v tuhle chvíli ještě nemám tu třídu vytvořenou. To znamená, já si tady vytvořím třídu, zveme ji třeba flash message props. Tak, to mě bude dědit třídu props a začnu tím, že si vydefinuju dvě základní props, se kterými ta moje komponenta bude pracovat. Bude to nějaká prop message
a prop type zároveň se tady ještě vydefinují ty jednotlivé typy. Teďka pro jednoduchost si tady vytvoříme nějaký type error. A type success. A pak si tady vytvoříme tu definici těch props. Tak. Můžeme teda obdržet do té komponenty message, takže řekneme, že bude string a bude povinný. Tady už teda využíváme to net schéma. A zároveň type. Tam řekneme, že to může být tedy buď type error, anebo success. A řekněme, že defaultní bude třeba type success. Tak, teď já teda té svý kontrole řeknu, že má používat tady tu moji třídu flash message props. Zároveň řeknu, aby pro svoje, aby v template jako CSS class name, u mě zrazuje IDčko, nějak mě nechce našeptávat. Defaultně teda všechny ty props control, pokud jste zvyklí vytvářet ty kontroly tak, že já třeba teďka mám nazvanou tu klásu control, ale pokud byste ji nazvali flash message, tak tady ta metoda getClassName vám automaticky by vrátila tohle, co já sem teďka napíšu. Jo? Umí to prostě z názvu té klásy si vzít vlastně tu základní, tu base class name. Zároveň já si tady chci vydefinovat, jaký vlastně props mi můžou v té mojí kontrole fungovat jako modifiery toho mýho base class nameu. A já v tuhle chvíli řeknu, že chci, aby se mi vlastně do toho class name propsal ten type. A udělám to vlastně úplně jednoduše takhle. Všechny ty props kontroly můžou použít při té definici těch class name modifiers tuhle tu předdefinovanou konstantu use value, čímž já řeknu, že ve chvíli, kdy se vytváří vlastně potom ten výsledný class name, tak se má hodnota té prop type propsat jako modifier. Pokud bych potřeboval tohleto udělat nějak vlastně customizovaně, tak mám tu možnost a dělal bych to pomocí jednoduchého callbacku, který obdrží jako první parametr objekt valid props a můžu z něj vrátit string. A ten string se potom použije jako hodnota toho modifieru. To znamená, abych tady řekl, že chci třeba prostě tu prop type. Tohle je v podstatě, tohleto, co jsem napsal tady, je zjednodušeně ekvivalent vlastně této funkce. To znamená, buď to můžu říct, že ve chvíli, kdy je ve chvíli nějaká prop definovaná, tak prostě v tu chvíli mám její název použít jako modifier, to bych udělal takhle jednoduše. Ve chvíli, kdy chci použít její hodnotu, můžu na to použít takhle tu předdefinovanou konstantu, případně můžu takhle callbackama definovat vlastní modifiery. Já si teďka tu kontrolu zaregistruju přes tu naší DI service annotation a použiju tady parametr generate component. Já ještě tady odmažu tohle, protože to tady nebudu potřebovat. A si zavolám náš předpřipravený command, co tu máme. Tak a vidím, že se mi tady vydefinovaly vlastně dvě nové třídy. Je to jednak faktorka a je to jednak traita, která má vlastně v sobě
v sobě implementované metody create component, má na sobě getter na tu moji komponentu, má na sobě i attach metodu, pokud bych potřeboval například tu komponentu nejdřív vytvořit, pak jí třeba poslat nějaký data a pak až ji potom attachnout k presenteru. Ještě si tady teda doplníme templateu, všechny ty kontroly defaultně, pardon, tohle se máme na templates, defaultně si rezolvnou jako templateu, vlastně templates default latte v té složce, kde vlastně bydlí ta klása. Já si tady můžu krásně otypovat tu svoji templateu, řeknu, že to je props control template. Tuhle tu třídu si klidně můžete podědit a vlastně customizovat si ji, doplnit si ji o nějaký další parametry. A v tuhle chvíli já už si můžu tady vytvořit úplně jednoduchý wrapper na tu flash message. Vidím, že tady mám například k dispozici ten class name helper, který mi vlastně vytvoří pomocí té metody block ten základní, tu základní class name. Zároveň se tam propíšou i ty modifiery, který jsem si vydefinoval na základě props, který ta kontrola obdrží. Pokud bych potřeboval nějaký custom modifier, klidně tady v templatě můžu klidně takhle prostě si tam připsat nějaký modifier a ten ta výsledná class name se mi poskládá správně. Tak, tady si vypíšem prostě třeba z těch props message a vlastně potom, když já bych to měl takhle použít někde, tak si odevřu třeba tady svůj app presenter. Můžu si tady dát, že chci použít flash message komponent. A vytvoříme si tady třeba na té defaultní akci message. Použiju tady ty svý props. Tak, a teďka vlastně já, když si to tady nějak vykreslím, si můžu vypsat flashes, flash, a vlastně už si zavolám tu svoji kontrolu a řeknu jí, že to je, že ty props, který má obdržet, jsou flash message type, flash type. Nebudu teďka vůbec řešit jakoby vzhled té komponenty, nicméně ve chvíli, kdy já si tohleto vykreslím, pokud mi to tady můj počítač teda teďka dovolí, abych vám to ukázal. Tak. Tak, super. Máme tady aspoň tohle. A teďka vlastně mě se tady vykreslila tady ta moje flash message s tím textem, tak jak jsem si to nastavil v presenteru. A když bych vám ukázal, jak potom vypadá ta struktura po vygenerování i té class name, tak vlastně vidím, že ten můj div, já nevím teďka, jestli to je dobře vidět, ale vlastně mám tady teďka class name, flash message success s tím modifierem, což přesně odpovídá tomu, jak jsem si to vlastně nastavil. Takhle vlastně tohle je nějaký ten basic use case nebo basic použití té komponenty. Tady na to by samozřejmě šlo používat na ty jednotlivý props taky vlastně třeba ty konstanty z té třídy, kde je definuju. Můžeme si ještě vyzkoušet, že vlastně když já teďka tady pošlu něco, co neodpovídá vlastně tomu typu, protože message musí být string, tak vlastně ve chvíli, kdy se to pokusím vykreslit, tak už mě krásně nete schéma vyhodí tu validation exception, že vlastně, když jsem se pokusil tuhle tu kontrolu vyrenderovat, tak místo stringu jsem tam poslal integer. Tohle je vlastně jenom takhle úplně základní ukázka, ty komponenty toho nabízejí i mnohem víc.
můžete potom vlastně v té templatě, té komponenty vytvářet prostě i další jako elementy. Právě máte na to předpřipravený ty helpery, jo, že si tady vytvořím například element, který nazvu, dejme tomu message, můžu tam mít potom další element, který bude mít třeba nějakou ikonku k té flash message a podobně. A vlastně tímhle tím já odstíním i ten problém, že vlastně tady, když bych to psal ručně, ty klásy, tak vlastně ve chvíli, kdy já budu něco refaktorovat nebo je měnit, tak to musím měnit na více místech. Takhle vlastně já mám tu base class v tom wrapperu a ten to řeší za mě a já vlastně potom v té kontrole, jenom když to potřebuju, tady si změním tu base class a propíše se mi to všude, kde potřebuju. Je tam teda i potom třeba ten helper na style atributy, jsou tam vlastně potom, jak jsem říkal, callbacky, before render metody a podobně, můžete je přidávat teda i z nějaký nadřazený kontroly. Určitě těch věcí, které s tím můžete dělat, je vícero, asi je nestihnu tady ukázat všechny, tohle to byl nějaký jako základní example, nicméně bude asi potřeba s ohledem na čas se posunout o kousek dál. Posuneme se teda k další knihovně. Já bych ještě, Vítku, můžu ještě dodat určitě jednu důležitou věc. Jeden z důvodů, proč tady vznikaly tady tyhle tady ten komponentový přístup, byl pro nás hlavně to, že když máme nějaký systém, který jakoby funguje díl, tak za jakoby toho staršího přístupu, kdy se všechno oddělovalo, to znamená prostě PHP kód je separátně, JavaScript je separátně a stylesheety jsou separátně. Tak doufám, že jsi to nechtěl jakoby říct, že to neříkám za tebe. Ale tady tyhle ty komponenty jsou dobrý v tom, že do té komponenty se dá vložit jak JavaScript, tak CSS, což znamená, že ve chvíli, kdy já smažu tu komponentu, tak ji smažu všude. Smažu ji všude a nezůstane mi v vozovkách smrdět nějaký 2000 řádkový les soubor nebo sa soubor, který jsme určitě všichni někdy viděli. A dokážeme ten systém udržovat relativně čistý a bez nějakého mrtvého kódu. Je to tak, jak říká Kuba, já kdybych to tady mohl ukázat ještě na nějakým příkladu. Mám tady například komponentu flag. To se mi stará o vykreslení vlajek. Tady vlastně, co můžete vidět. Já to tady jenom ještě opravím, aby mi to tady fungovalo dobře. Jasně. To je vlastně úplně jednoduchá komponenta, která vykresluje nějaký SVG vlajky tady v tom přepínači jazyků, co můžete vidět tady. A přesně my takhle i strukturujeme vlastně ty projekty, že můžete vidět, že tady mám tu kontrolu, která, jak vidíte, definuje tu class name, která se má vyrendrovat, že má vlastně jako ISO, který já jí pošlu v těch props používat jako modifier. Mám tady, že before render si má sformátovat URL k nějakému spriteu, ve kterém vlastně ty SVGčka jsou umístěný. A můžete vidět, že tady mám pohromadě kontrolu, faktorku k ní, mám tady ty props, mám tady templateu, která vypadá nějak takhle. No a mám tady vlastně i ty asety, to znamená, mám tady hozený ty SVGčka a vlastně u těch asetů je vždycky nějaký entry point, skrz který já vlastně načtu i ten frontend k té komponentě, potom v nějakým jako top level entry pointu, který mi potom zbandluje webpack. To si ještě ukážeme, protože budeme tady ukazovat i jednu knihovnu, která pomáhá vlastně s integrací webpacku do Nete projektu. Nicméně pojďme se posunout teda o kousek dál. Máme tady teda teďka další zajímavou knihovnu, kterou jsme nazvali Namespace Translator a opět jako navazuje to na tenhle ten komponentový přístup. Navazuje to v tom, že vlastně určitě znáte, pokud používáte nebo používali jste třeba Gdyby Translation, teďka asi novější Contributed Translation, že v podstatě máte nějakou složku, řekněme třeba nějaký app translations, kde vlastně potom děláte ty jednotlivý překladový slovníky. A u větších projektů potom v tomhle začíná být docela nepořádek, protože ty slovníky začnou bopnat, přispívají do nich jako různí vývojáři,
přestává tam být vlastně jako nějaký přehled o tom, kde se který překlad používá, takže jsme přišli s touhletou knihovnou, která vlastně je postavená nad Contribute Translation a vlastně přináší snadnou správu a manažování těch překladových slovníků v místě, kde jsou doopravdy používaný. To znamená, můžete mít ty překladové slovníky stejně s těma dalšíma asetama, respektive těma resursama, který náleží třeba nějaký komponentě, umístěný přímo u té komponenty. Výhodou určitě je to, že vlastně, jak je to postavený nad tím Contribute Translation, takže tam je plná zpětná kompatibilita s nastavením týhletý DI extension, to znamená, vy můžete si to do svého projektu, nainstalovat a můžete krok po kroku začít refaktorovat ty velký globální slovníky do jednotlivých, které jsou rozstříděné podle prezentů, modelů nebo komponent. V tuhletu chvíli nabízíme defaultně dva resource loadery, se kterými můžete pracovat. Jednak to je resource loader pro neon file, to znamená klasicky, asi jak to zná většina z vás, budete načítat překladový slovníky z nějakého neonu. A pak jako takový zatím, tady to máme označený proof of concept PHP třídy, což vám hnedka ukážu, jak to vypadá. Já vlastně mám tady vytvořenou jednu komponentu, kterou jsem nazval header, a k ní mám nějaký překlady. A tady mám přesně ukázaný, jak může vypadat ta PHP class s těma překladama. Je vlastně důvod, proč my jsme tohleto udělali, byl ten, že my docela rádi, co můžeme, definujeme pomocí konstant. A to z toho důvodu, že ty vlastně ve chvíli, kdy vy se na nějakou takovouhle věc odkazujete, a v tomhletom konkrétním případu to je nějaký překladový klíč, tak vlastně můžete krásně použít tu konstantu. Nemusíte nikde vlastně v templatě to zapisovat nějakým stringem, ale použijete prostě konkrétní konstantu, kterou už máte někde definovanou, a zároveň zase ve chvíli, kdy musíte ten slovník nějak refaktorovat, měníte třeba ten překladový klíč, tak vlastně změníte tu konstantu a ono se vám to propíše naskrz celým projektem. To použití je jednoduchý. Já když vlastně bych tady měl ukázat, jak vypadá ten config k tomu, tak mám zaregistrovaný jednak Contributed Translation Extension, pak ten náš namespace translátor. Nic víc vlastně v tuhletu chvíli ani nepotřebuju. Tohle to je nastavení, který koresponduje, respektive je příslušný tomu Contributed Translation Extension. A defaultně vlastně tam, kde já chci ten namespace translátor používat, tak se mi kouká do složek translations, jednak s velkým T, to je právě pro namespaceování těch překladových tříd, ale i translation s malým T, a to můžeme vidět třeba tady, když mám tady u těch prezentů příklad, jak vypadá ten překlad v tom neonu. Co je vlastně ta výhoda? Já jsem si tady třeba u toho app prezentu, kde mám nějaký translations, použil tuhletu traitu, translated component, což je vlastně ta základní traita, která mi aktivuje ten namespace translátor tady pro ten můj namespace, v tomhle případě WaveVision po sobota example presenters. A vlastně ve chvíli, kdy já tohleto udělám, tak ten presenter jednak má k dispozici property translátor, takže můžu přímo v něm si prostě zavolat nějaký překlad, respektive nechat si něco přeložit. Jednak se mi vlastně pošle i do jeho templatey, to znamená, funguje tam i makro translate s tím namespace translátorem. A co je vlastně ta výhoda? Já tady mám vydefinovaně takhle jednoduše dva slovníky. Mám je pojmenovaný jenom podle lokále, který mám k dispozici v té aplikaci. Mám tady nějaký dva jednoduchý stringy, které se mě mají překládat. Ty můžete vidět tady. Vlastně je to ahoj všichni a vyhledávání, jasně, takže to vidíme tady a tady dole to ahoj všichni. No a já teďka vlastně tam, kde to chci použít, což je tady konkrétně ta template toho presenteru, tak místo toho, abych já vlastně tady vytečkovával celou vlastně tu doménu, celou tu cestu k nějakým tomu překladovému slovníku, což asi znáte, jo, že bych měl něco jako app, pages, homepage, název sekce a podobně, tak vlastně mě se z toho namespaceu té služby nebo toho presenteru nebo té komponenty vlastně vytvoří, respektive rezolvne ta doména toho překladového klíče. To znamená, já už v tu chvíli vlastně použiju jenom ten překladový klíč přímo v tom slovníku, který je umístěný hnedka vedle toho prezentu.
Opět zase výhodou je to, že když používáte komponenty, tak zase, jo, mám tady header a k tomu nějaký translations. Ve chvíli, kdy já se týhletý komponenty chci zbavit, smažují, zanikají s tím i ty překlady a nezůstávají mě prostě žádní mrtví resursy v tom projektu. Tak, posuneme se zase dál k další knihovně, kde opět předávám slovo Kubovi, protože ten vám teďka ukáže, jak se tohleto všechno dá otestovat pomocí PHP Unit. Tak, díky. Takže, tady my... Haló? Počkat, tak tady nasdílíme. Tak. Takhle, úvodem my dost jako v poslední době si zakládáme na nějakým jakoby poměrně důsledným testování, protože byť některé věci, nebo jako já tady nechci nikoho přesvědčovat o tom, že je dobrý testovat, jo, ale prostě snažíme se testovat co nejvíc a co nejlíp, jak to umíme. A v jednotlivých projektech jsme opakovaně dělali věci typu nastavíme si testovací prostředí, nastavíme si, jak ty testy budou běhat a tohleto, tak jsme jakoby dospěli k tomu, že si uděláme nějaký jakoby vlastní setup, není tam jakoby žádná přidaná, není tam žádná jako inovace, nic takového. V podstatě celá tato knihovna dělá jenom to, že já si ji natáhnu a můžu začít rovnou testovat. Můžu začít rovnou testovat presentry a můžu začít rovnou testovat DI služby. Tady tato konkrétně knihovna je zaměřená spíš na nějaký jakoby komplexnější testování nějakých jakoby jednotlivých celků, než jakoby na unit testy. Každopádně inspirací pro tuhle knihovnu byl článek z roku 2013 od Davida Grudla Velestručné testování presenterů, což je v podstatě úplně jakoby jádro tady týhletý věci. Asi nemá smysl o tom dál mluvit, ukážu example. Vrátíme se k té aplikaci, nebo tady k tomu Nete projektu, který jsem začal na začátku. A protože věřím, že testování je dobrý, tak jsem si to nevyzkoušel v browseru a rovnou si to vyzkouším v testech. Proto, abych to udělal, potřebuju nejdřív si nainstalovat tu naši knihovnu. Je to teda postavený nad PHP unitem. Není to tak, že bychom neměli rádi Nete tester, ale ve chvíli, kdy jsme se proto rozhodovali, tak integrace do PHP Stormu u PHP Unitu byla o poznání lepší a více nám to vyhovovalo a teďka asi u toho zůstaneme zatím. Takže potřebujeme do devu Vision Nete test. Tak, mezi tím, co mi se to tady bude načítat, tak já si začnu připravovat ten testovací suite. Tvořím si složku tests, do ní si vytvořím v PSR 4 nějakou strukturu, která odpovídá týmní aplikaci. Tady si nastavím autoload pro dev, abych to nemusel načítat sám. A řeknu si, v jakém namespaceu to budu mít a v jaký složce. Tak. Máš ta, přijde si tam autoload dev, Kubo. Jo, děkuju. Tak, autoload dev. Tak, dobrý. Takže, co potřebuji k tomu, abych to spustil? Potřebuju konfiguraci PHP Unitu, kterou jsem si tady zbabile skopíroval a přichystal dopředu. Tady vidím, co chci testovat,
odkud chci sbírat coverage a co používat k načítání tříd. Takže tady si vytvořím Bootstrap, který právě budu používat na to načítání. Jediný, v čem se ta naše konfigurace liší od, řekněme, jednotkového testování, kdybych vůbec do toho testování nezahrnoval DI container, tak se liší tady v této jedné věci. A to je, že pokaždý, když se spouští ten test specifický, tak já potřebuji vytvořit DI container a předat ho tomu testu. A ten test už si ten container přebere a použije případně injecty, natáhne si služby, který potřebuje pro ten jednotlivý test. A to tady potřebuju configuration z netetests. Tam potřebuju potřebuju konfigurátor. Dvě minutky. Dobře, v tom případě skočíme na jiný projekt. Tak, a já vám to ukážu rovnou už napsaný. V podstatě jediný, co tady ta služba dělá, je, že zaregistruje tady ten kontejner a já si potom udělám presenter test, který má v sobě dvě základní metody. Jedna je run presenter, což vezme nějaký náš objekt, nějaký presenter request, do kterýmu řeknu, jaký presenter má testovat podle class name, jakou akci, jaký má předat query parametry, případně jakou metodu, nebo jaký post, nebo případně jaký files. A potom použiju, my říkáme tomu extractor, je to něco, co vezme presenter response a z té presenter response vytáhne nějakou určitý typ response. V tomto případě je to vytáhne text response a ještě tu text response přetypuje na string a tím pádem z ní vytáhne nebo vynutí její vyrenderování. A tady vidím, že když si tady tu aplikaci, kterou Vítek ukazoval v minulém bloku, vykreslím lokále CSS, tak uvidím string vítejte a když si to udělám s angličtinou, tak uvidím welcome. Ještě poslední věc, co ukážu, než předám dál Vítkovi, je, že máme presenter request, nebo metodu run presenter a metodu submit form. A metoda submit form je v podstatě na testování odesílání formuláře. Je to víceméně ten presenter request akorát obalený ještě o název formuláře. A to tady je vidět, že já si dostanu form response, zkontroluji, jestli ten form je validní a případně tady zkontroluji, jestli mi to redirectlo na určitou URL. Tak a to je teda z netetest všechno a předávám slovo Vítkovi. OK, díky moc. Bohužel už nám teda trošku dochází čas, nicméně poslední knihovna, kterou jsme tady chtěli trošku představit, tak je WaveVision Neta Webpack. Je to knihovna, už při jejich tvorbě jsme se inspirovali Webpack Neta adaptérem od Jirky Pudila. Nicméně zaujali jsme tam trošku jináčí přístup, protože jsme vlastně na našich projektech jako měli opakovanou potřebu toho stejného setupu, řešení těch stejných problémů. V základu to bylo vlastně nějaká jako konzistentní zpráva Webpack konfigu pomocí i těch hodnot vlastně z toho Neon konfigu. Takže udělali jsme novou knihovnu, která tohle to řeší. Ta v základě poskytuje nějaký servisy, kterými můžete rezolvovat chunky, který vám vlastně outputuje Webpack na základě nějakého entry pointu aplikace. Můžete si ze servisy s názvem Neta Webpack získat nějaký vlastně základní parametry toho nastavení té extension. Můžete si vlastně injectnout servisu, která vám pomůže s formátováním názvů a URL k jednotlivým assetům, který Webpack bundluje, nebo obdobně pomůže s formátováním názvů a URL chunků na základě
na základě content typu. Zároveň jsme tam přibalili ještě pro UI komponenty, které vám jednoduše vykreslí style a script tagy, a přibalili jsme k tomu i v TypeScriptu napsaný Webpack Helper, který vlastně vám poskytuje předkonfigurovaný, úplně jednoduše předkonfigurovaný Webpack Manifest plugin pro rezolvování právě chunků na základě entry pointů vaší aplikace. My jako dost často používáme aspoň nějaký jako základní code splitting a vlastně ten helper vám s tímhletím pomůže, ukážu, jak vypadá takový output z toho. Zároveň vám poskytuje i nějaký jako parametry, které se vám hodí při konfiguraci Webpacku, ať už to jsou parametry pro output, to znamená, kde je vlastně vaše složka, ta dist složka, jaká je public path, jaká má být třeba URL vašeho dev serveru a podobně. Když bych to měl ukázat úplně v rychlosti, tady vlastně mám config Webpack Neon, kde si zaregistruju tu svoji extension, pošlu jí základní dva parametry, jestli jsem v debug módu, jestli jsem v konzole módu. A vlastně v tuhle tu chvíli já už to můžu začít používat. To, co tady potřebuji hlavně vydefinovat, co je ta základní custom věc pro můj projekt, tak to jsou ty jednotlivé entry pointy, neboli entries. V tuhle chvíli tady můžete vidět, že já mám nějaký entry point index. To true prostě jenom znamená, že ho mám brát v potaz. Ten já najdu tady vlastně ve své složce, tady v této složce assets. To je vlastně ten top level entry point, se kterým potom Webpack pracuje. A když já se kouknu potom do svého Webpack configu, tak tady, kde si vlastně vytvářím ten helper, ten si teda můžete nainstalovat přes NPMko nebo přes Yarn, co jste zvyklí používat, záleží na vás. A vlastně já si vytvořím instanci toho helperu, řeknu mu, kde se nachází ten můj neon config, se kterým já pracuju, kde vlastně definuju ty entry pointy nebo například na jaký URL běží dev server a podobně. A pak je tam povinný parametr, a to je, kde je www složka, vůči který vlastně se rezolvují potom některé cesty. Já potom vidím, že mě vrací teda ten helper některé užitečné údaje, například jaká je teda, jak už jsem říkal, URL dev serveru, jaký mám enablovaný entries, to znamená vrátí mě to seznam těch mých entry pointů, na základě toho já si vlastně takhle můžu vytvořit ten entry object, který potom použiju tady v tom webpack configu. To znamená, tam, kde já si ho vytvářím, tak už můžu prostě na základě té konfigurace z toho Neonu říct, tohle to jsou ty entry pointy, se kterými máš pracovat. Tady potom, když načítám jednotlivé pluginy, tak si vlastně zavolám nad tím helperem create manifest plugin, a to mi vlastně vrátí předkonfigurovaný ten manifest plugin, který v podstatě nedělá nic jiného, že ve chvíli, kdy já buildnu ten projekt, tak vlastně se mi vytvoří tady v mém distu manifest JSON a já v něm navíc mám tady tu property chunks, kde vidím název entry pointu a jednotlivý chunky, který vlastně podle nastavení webpacku pro tenhle ten entry point vlastně tím buildem vznikly. Potom vlastně, když se kouknu na použití v aplikaci, tak to uvidím tady v base presenteru, kde jsem si jednak usenul assets komponentu, která, jak už jsem říkal, mě potom rendruje v layoutu style tag a script tag, a zároveň jsem si tady injectnul službu resolve entry chunks, což je vlastně služba, která mě vrátí na základě toho entry pointu ty rezolvnuté entry chunky z toho manifest JSONu. To znamená, já už si tady potom jenom zavolám, že do svojí assets komponenty chci nastavit chunky pro ten entry point s názvem index, a potom vlastně v layoutu, když to vykreslu, tak už jenom si zavolám tady v hlavičce control asset styles, control asset scripts, a vlastně mám tam rezolvnutý ty chunky přesně pro ten entry point, tak jak si to nastavím. Potom vlastně vy můžete na základě presenterů nebo modulů ovlivňovat tohleto nastavení, vydefinovat si jednotlivý entry pointy pro vaši aplikaci, a tahle knihovna by vám s tím měla docela dobře pomoct. Tak pojďme přejít k otázkám. Máme tady určitě jednu otázku, kde i service annotations, co je největší přínos oproti NetEV stavěné na Search Extension? Prosím stručně, poněvadž už jsme přetáhli čas.
Určitě. No, povídej. No, určitě jako ten největší přínos oproti té Search Extension je to generování právě těch faktorek, generování vlastně těch injectů, generování trade, kterýma potom můžeš používat ty komponenty. Zároveň, jak už jsme říkali, my jsme se přesvědčili na jednom našem opravdu velkém projektu, kde jsme měli prostě stovky servis, že vlastně tyhle ty search extensions, kterých je více rok k dispozici, nebyly úplně rychlí. Spíše byly právě že hrozně pomalý, když se sestavoval DI container. OK, tak jo, děkuju vám. Více toho teďka nestihneme. Každopádně určitě, protože tolik komponent za 40 minut, to je opravdu jako velká dávka. Myslím si, že se z toho budou dát určitě udělat nějaký follow-up další přednášky, které budou rozebírat ty jednotlivé věci třeba dopodrobna. A určitě, pokud toto budete mít zájem, teďka mluvím na diváky, napište do komentářů, napište klukům na... máte kontakt? Někde zveřejněný? Na GitHubu? Já jsem tady na posledním slajdu jenom ukázal naše přezdívky na GitHubu, zároveň název ukázkového repozitáře pro tenhle ten talk. Určitě na našich profilech na GitHubu najdete i kontakty na nás, takže není problém. Jenom asi poslední věc, co bych řekl, tady někdo píše, jestli by to nechtělo k nějakým těm balíčkům udělat trošku lepší dokumentaci. Jo, určitě víme o tom, určitě na tom chceme zapracovat. Dokumentace je bohužel takový jako kámen úrazu, protože jak ty projekty vlastně vznikají v rámci naší práce, tak je úplně nestíháme dobře dokumentovat, ale rozhodně náš cíl je zapracovat na tom. Dobře, tak jo, děkuju vám. Tím máme přednáškový blok za náma. A čeká nás teďka blok na pivu. Takže já to tady přehodím, ať se vidíme všichni. Já poprosím, vypni to sdílení obrazovky, ať se tam vidíme jenom jako... Jasně, vypínám to. Jinak díky moc za pozornost.